Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás v knihovně Václava Havla na další přednášce ze série Svobodná akademie. A vítám tu především teda i naší přednášející paní Hanu Dufkovou. Dovolte mi krátké představení naší dnešní přednášející. Paní Hana Dufková působí v Ústavu českého jazyka a teorie komunikace Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze a také v Psychologickém ústavu Akademie věd České republiky. 9 let pracovala v oddělení jazykové kultury Ústavu pro jazyk český Akademie věd. Zabývá se didaktikou jazyka a popularizací vědy, zajímají jazyková změna a společenské aspekty užívání jazyka. Její dnešní přednáška má název Co se to děje se silnými slovy? O změnách v jazyce a ve společnosti. Téma jazyka a slova bylo i klíčovým tématem Václava Havla. Dotýkal se ho ve svých hrách i v esejích, proto dovolte, abych dnešní přednášku uvedla citátem ze známé eseje Václava Havla Slovo o slovu z roku 1989. Všichni bychom měli společně bojovat proti pyšným slovům a vnímavě pátrat po kukačích vejcích pýchy ve slovech zdánlivě pokorných. To není úkol zdaleka jen lingvistický. Jako výzva k odpovědnosti za slovo a ke slovu je to úkol bytostně mravní. A nyní teda předám slovo paní Haně Dufkové. Dobrý večer. Moc děkuji, že jste všichni přišli. Já bych vám dnes tady chtěla představit jedno takové velké interdisciplinární téma, které mě nesmírně zajímá a které souvisí i s tím, co tady už padlo. Že mě zajímá to, jak jazyk zasahuje do fungování společnosti. A samozřejmě i to, jak jazyk zasahuje do fungování našich myslí, protože jazyk je v podstatě naše mysl. A tohleto veliké propojení nás ukotvuje ve světě a tvoří to společenství takovým, jakým je. Ale dějí se v něm nějaké změny v tom jazyce a tím se dějí i změny v té společnosti. A vice versa, dějí se změny ve společnosti a ty se musí nutně odrážet ve změnách v jazyce. Ale někdy jsou nám ty změny něčím nepříjemné. Ať už to je takové to téma, které se velmi často zmiňuje u češtiny, to znamená nadužívání nějakých anglicismů nebo vyprazdňování některých frází a tak dále, a nebo je to přímo posun nějakých obsahů, posun forem, nebo nějaké úplně nové prvky, s nimiž se ten jazyk a celá ta společnost musí vyrovnávat. A takovou neuzavřenou skupinu z nich, z těchto pojmů, bych dnes ráda představila. Jsou to silná slova. Nazývám je takhle vágně silnými slovy a myslím tím výrazy jako fašismus, fašista, nacismus, nacista, bolševik, marxista a tak dále. Osobní zkušenost kohokoliv, kdo pracuje v humanitních vědách, třeba učí na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy nebo kdekoliv jinde, je ta, že ho dřív nebo později někdo nazve marxistou nebo marxistkou. Proč to ty lidi dělají? A proč nám třeba říkají komunisti, nám, tím myslím zrovna nám v humanitních vědách, a proč zase my někomu jinému v nějaké diskusi nebo ve chvíli, kdy ten člověk nás nějak emočně rozruší, řekneme, že je jako nacista, nebo že to je úplně nacistické to, co dělá. Kde nás napadají tyhle ty obsahy? Kde to má kořeny? Když na začátku někdy tohoto uvažování, třeba když mluvím k učitelům a učitelkám, kteří vyučují děti na základních a středních školách, mluvím o tomhle tématu, zkouším je nechat všechny si nejdřív definovat, co to je fašismus vlastně. A vidíte, jak se velmi v těch definicích lidé rozrůzňují. Začínají u toho opravdového jako obsahu pojmového, encyklopedického bych řekla. To znamená definice toho pojmu na základě toho italského fašismu, etymologie toho slova a postupně už to vztahují na celé 20. století, zejména tedy na druhou světovou válku.
Ale mnozí z nich mluví o tom, že to je v podstatě nějaká nenávistná ideologie jako celek. A to už vidíme, jak se to rozšiřuje, ten význam, to používání. Nebo že to je nějaký pocit nadřazenosti vůči někomu jinému, ten pocit té individuální nadřazenosti vůči jiným lidem. Takže i jenom naše mysli nemají stejné obsahy toho, co ten původně encyklopedický pojem tedy by mohl všechno do sebe zahrnovat. Zkuste si jenom sami ve svých myslích představit, kdo to je tedy ten marxista a ta marxistka. Kdo to přesně je? A s tím můžeme teď pokračovat. Když se podíváme na to, jak fašismus byl, jako co se tak dělo kolem něj někdy v té první polovině 20. století, vidíme, že býval hodnocený taky kladně, pozitivně, protože fašisté to byla ta strana, která přinášela něco nového, ti lidé si mysleli, že něco dobrého, to není v mojí kompetenci jako hodnotit, jak to tehdy bylo myšleno, ale z jazykového hlediska tady vznikají takové docela silná spojení, jako třeba fašistické zápalky. Ty ku podivu velmi reprezentovaly to, co se ta politická strana snažila nabízet. A ku příkladu, někteří lidé dnes, jako třeba Jiří Padevět, komentuje, nebo promiňte, tohle to ještě je z časopisu Přítomnost, staršího data, tak ten komentuje to, že vlastně se proměňuje to, co nám ty politické strany chtějí nabízet a že se z toho stává v podstatě taková reklama a nabízejí nějaké produkty, jako kdybyste se stávali součástí nějaké zvláštní komunity nebo sekty, když jste u nějaké politické strany nebo s ní sympatizujete. Vidíte tady, že se používalo národní obec fašistická a tak dále. Byly to velmi vlastně třeba i neutrální nebo někdy i pozitivní pojmy. To 20. století, druhá polovina 20. století, z nich udělala pojmy v principu jako velmi zakonzervované a tím dalším režimem, který se k ním postupně přidružil, to znamená komunismem, pojmy jako výrazně negativní. Teprve až někdy postupně možná v 90. letech se vůbec v Evropě, která kolem těchto pojmů chodila a chodí opatrně, se objevuje třeba výraz naci, který pochází tedy z němčiny a ve spojeních jako grammarnáci, takový ten gramatický nácek, což nemusí být striktně negativní. Někteří lidé jsou na tuhletu zvláštní potřebu své mysli i pyšní. Takže dokonce se s tím vyrábí hrnečky, na kterých to je napsáno. A už to není jenom negativní. Ta slova se trochu mění. A i v tom našem konceptu se mění, se mění u nás. V naší době se výrazy jako fašismus nebo fašista objevují v nových spojeních a v nových úplně nějakých okolích, jazykových a samozřejmě i těch společenských. Máme tady deviantní fašismus, multikulty, rasismus. Tak co to je deviantní fašismus? To už neodkazuje na tu ideologii původní. To je nějaké přenesení do té nové doby. Máme tady spojení, byla demonstrace taková, která měla nějaký název nebo v sobě měla takový jako bonmot. Fašismus se vrací, zastavme ho. A když se podíváte, kdo tu demonstraci pořádal, je minimálně jako k hlubší úvaze, jak to přesně mohl myslet s tím výrazem, protože jsou tam lidé jako Ivan David, Josef Skála, Jaroslav Foldyna. Tak těhle lidé se bojí, že se sem vrací fašismus. To mě minimálně jako zajímá, jak to tedy myslí. A tady máme nějaká spojení liberální fašismus. Na ně se před slovenskými volbami, nebo k ním se přidává i duhový fašismus, který se nějak vztahuje ke komunitě LGBTQ. To znamená k téhleté komunitě, která se nějak spojuje s duhovou vlajkou nebo s duhovou prostě s tím symbolem duhy. A jsou to přece jiná užití, to už jsme někde jinde. Jak je to možné a hlavně, co to znamená? Protože mnozí lidé si všímají toho, že se to děje,
že se množí tyhle ty pojmy, zejména i tím, že máme ten prostor sociálních sítí a diskusí, kde můžeme opravdu nějak rozvíjet ty všechny možné úrovně interakce a různých forem komunikačního vztahování se k sobě. A že to najednou užíváme jinak. Když se podíváte do slovníku, akademického slovníku současné češtiny, který teď právě vzniká v Ústavu pro jazyk český, najdeme tam v principu ty významy encyklopedické. A nebo takové, u nichž to nemůžeme rozhodnout. To jsou příklady jako třeba tady mladík čelí podezření z trestného činu propagace fašismu. To asi buď propaguje tu ideologii, nebo něco, co se na to váže, tam z toho to nepoznáme jednoznačně z tohohle příkladu. Ale rozhodně spíš je tam pořád zachycen ten encyklopedický vztah, to znamená, že to bylo to hnutí, které teoreticky končí s druhou světovou válkou. Teoreticky. Objevuje se tam i fašistka, která už má v češtině tolik dokladů a tolik výskytů, že stojí za to a je to dobře pochopitelně ji do toho slovníku zahrnout. Když se podíváme, tady jsou, já budu dokládat i několik věcí ze sociálních sítí, protože to je právě neuvěřitelně báječný zdroj pro sledování toho, co to je komunikace, jaké všechny může mít komunikace, nějaké formy a tvary. Tady se mluví o nacistické unii korporací. A kdybychom to neměli v tom kontextu, tak si možná neumíme představit, co přesně znamená jako nacistická korporace. Jak je to myšleno? Nebo co bude ještě za chvilku zmíním, proč mě taky tohleto téma zajímalo, tak to zmíním to hned a na to navážu tu druhou ukázku. Po začátku druhé éry, nebo nové éry války na Ukrajině, 24. února 2022 se mediální prostor těmihle pojmy, alespoň z mého nějakého pohledu, zaplavil. Začíná se mluvit o tom, že Rusko je fašistické a Ukrajina je fašistická. A teď každý to používá vlastně jako nějaký protiargument vzhledem k té druhé straně. Tak jak je to možné? Přece musí být nějaká pozitivní fakta. Já vím, že na jednu stranu je to těžké, na druhou stranu jako z mého třeba nějakého hodnotového zakotvení jsou pozitivní fakta, ale obecně je to jako těžké, je potřeba to nějak vysvětlovat. A ten jazyk je jeden ze způsobů, jak to vysvětlovat, jak to hodnotit. Takže když se takhle mezi sebou pinká tím fašistickým Ruskem a fašistickou Ukrajinou, tak přece musíme nějak poznat, jak se s tím zachází. A tak jsem se chtěla podívat, jestli se to užívání od tohoto dne nějak změnilo. Jestli se v češtině s těmi slovy něco stalo. A tohle je jenom jeden z takových komentářů, který dokládá, že se tady ukazuje, že banda fašistických šmejdů vraždí ruské obyvatele v Doněcku. No tak to asi to fašistické. Šmejdy nejspíš spojují tedy s obyvateli Ukrajiny. Komentář taky, že on se celkově ten fašismus nějak jako strašně demonizuje. To nebylo tak zlé. Liberálové z toho dělají, kdo ví, jaký problém. Co to je za vlastní vztahování se k těm pojmům? Když se podíváme, velmi často se objevují i někde v kontextu nejenom těch diskusí, ale jeden z takových velmi, řekla bych, významných momentů v posledních málo letech, který do toho přináší nějaký jako velký otazník, byl moment, kdy Andrej Babiš na předvolebním mítingu řekl, že jsou tam, že voliči Pirstanu jsou fašisti a nacisti. Označil voliče Pirstanu, toho uskupení, za fašisty a nacisty. A teď se můžete ptát, tak přece to nemohl vztahovat k té ideologii jako prvního poloviny 20. století. To asi ne. Takže on si opravdu myslí, že oni vyznávají nějaké něco, co se jako váže k těmhle pojmům a přenáší se do moderní doby? A nebo to prostě řekl jenom tak? Protože
ta slova už mají nějakou jinou váhu. Po tomhletom jeho výroku se ta slova hodně začala zase v diskurzu objevovat a začalo se o nich debatovat, co vlastně znamenají, co přinášejí. Tehdy jako společnost lidí, kteří ještě zažili druhou světovou válku a jejich potomků, chtěli Andreje Babiše žalovat nebo nějakým způsobem vyžadovali omluvu, ale toho se těžko docílí. Téhle situace, tohoto momentu si všímají i Martin Groman a Michal Stehlík v podcastu Přepište dějiny, nebo spíš ve velkém projektu Přepište dějiny, který se věnuje samozřejmě nějakým dějinným událostem, zejména 20. století. A oni mají celý jeden díl, když tak ho tady máte přes QR kód, si ho můžete načíst, kdybyste chtěli. Celý jeden díl, který se věnuje používání pojmů jako nacista a fašista. Říkají, že ten nacista a fašista fungujou. Že prostě fungujou. Že když to použijete, tak to funguje. Ale co to je to fungování? Že říkají, že to je přece tak jasné, že to nikdo nespochybní, ten obsah. Takže jim pravděpodobně nejde jenom o ten obsah encyklopedický, ale ještě o nějaký jiný, který se k tomu váže. Citují Jiřího Padevěta, teď teprve Jiřího Padevěta, který tvrdí, že je fascinující ten ruský zvyk kohokoliv, kdo se postaví proti tomu ruskému impériu poměrně jako v jakémkoliv momentu jeho fungování od druhé světové války, označit jako fašistu. A že tam je to jedna z těch klíčových nálepek, která funguje. No asi ne nadarmo. Tuhle nálepku teď používají i pro tu situaci ukrajinskou. Ale všechny tyhle ty věci, o kterých jsem mluvila, jsou v principu nějaké dojmy, introspekce. To je ve vědě dobrý začátek, ale i lingvistika, jakožto věda, má nějaké nástroje, jak tyhle ty dojmy jako zrelevantnit, když to tak řeknu, jak jim dodat nějaké podloží, nějaká data. A my na tohle máme jeden skvělý nástroj. Hned ho představím. Ale předtím jsem si vytvořila nějaké hypotézy. Jednu z nich jsem už jmenovala, bylo to, že se to bude tedy potom po té nové éře války, jak sami Ukrajinci a Ukrajinky někdy označují, měnit nějak. A ta druhá hypotéza je, že se tam děje něco, co v principu nějaké změny, které v principu už vůbec nesouvisí s tím encyklopedickým obsahem. A musí tedy souviset s něčím jiným. My máme možnost sledovat, co se v jazyce děje v češtině, a to díky něčemu, čemu se říká jazykové korpusy. Jazykové korpusy jsou takové obrovitánské databáze, elektronicky zpracované databáze jazykových projevů, psaných i mluvených. A tím obrovské, myslím, že jsou tam miliardy jednotlivých slov nebo jednotlivých pozic. A všechno je to dobře prohledavatelné. Takže když si řeknete, že tam budete hledat třeba to, jak se dneska mluví, já nevím, o godhajském salámu, tak si tam prostě zadáte godhaj nebo godhajský a najdete si tam, jak se o něm mluví, jestli spíš se objevuje v receptech, jestli spíš ho lidé mají rádi, vlastně všechno tohle to dokážete z těch korpusů vyčíst. A takže tím, jak vznikly jazykové korpusy, které vznikají na Filozofické fakultě pod Ústavem Českého národního korpusu, se otevřela možnost opravdu získávání pozitivních dat, tím pozitivních, myslím, jako ověřitelných dat o jazyce. Pak je potřeba udělat lingvistickou analýzu a ta nám to celé může zase posouvat někam dál. A já jsem se do těch jazykových korpusů na všechny ty výrazy dívala a ještě se dívat budu. Zatím ta práce není úplně dokončená, tak vám řeknu, na co jsem zatím přišla a co mě tam zatím zaujalo. Když ty jazykové korpusy různé máme, některé jsou jenom publicistických textů, některé ty jazykové korpusy jsou jenom mluveného jazyka a některé zahrnují i sociální sítě. To je v principu jeden takový a ten je opravdu velmi cenný. A takže nemůžeme ty korpusy srovnávat úplně
mezi sebou, ale je potřeba nějak v tom jako vidět nějaké vztahy. A ty korpusy jsou různě velké, takže některé jsou opravdu jako 6miliardové, některé jsou třeba 20milionové. Tak abychom je mohli srovnávat, tak si uděláme výpočet na 1 milion slov. Takže vezmeme si v principu v každém tom korpusu 1 milion slov nebo nějakých pozic a srovnáme si tyhle ty miliony mezi sebou. A já jsem si vybrala několik těch korpusů. První takový ten nejstarší korpus publicistických textů z roku 2006. Ten má jenom 361 milionů pozic nebo slov. Potom korpus o 7 let vlastně pozdější také publicistických textů a ten už je mnohem větší, má přes miliardu pozic. A pak jsem se dívala na korpus online 1 a to už je ten první fantastický korpus, který v sobě zahrnuje i diskuse a sociální sítě. To je pro výzkum jazyka, je tohle přelomové a je to opravdu nesmírně užitečné. A pak jsem se dívala ještě do dalších online korpusů, ty taky zahrnují různé články, různé internetové texty od všech možných webů, ale už tam nejsou ty sociální sítě. Nevadí. I tak tam najdeme třeba diskuse pod těmi články. A diskuse jsou velice plodná věc, která vám úplně otevírá jako cestu do temnot lidské mysli a interakce. Je tam dokonce i korpus, který jsem si mohla rozdělit na ten den opravdu začátku toho vpádu na Ukrajinu. A porovnat si v rámci toho korpusu, jak se ta slova používala předtím a jak se používala potom. A některé doklady, které z toho vyjeli. Tohle je tabulka, která je jenom číselná. Když se na ní pak budete moct třeba podívat ze záznamu, tak se můžete tam najít ta data. Ale v principu vám ukážu, co je tam asi tak zajímavé. Hledala jsem slova tedy fašismus i se Z, fašista i fašistka fašoun, fašistický nacismus i se Z, tedy nacista, nacistka, nácek. A nacistický a jejich tvary, pochopitelně. A ukazuje se, že určitě úplně nejvíc je jich právě v tom korpusu, který zahrnuje i ty sociální sítě. Asi to něco vypovídá. A teď, když to srovnáme, vlastně ten jeden korpus a ty dvě jeho poloviny nebo části, nejsou to striktní poloviny, ale části, tedy před začátkem toho vpádu a po začátku toho vpádu, tak tam vidíme, že ten nárůst u určitých pojmů je opravdu jako značný. Ta čísla jsou sice nízká, ale už mezi nimi ten rozdíl je signifikantní, je vypovídající. Začalo se používat, nebo objevuje se víc toho slova fašista, objevuje se významně víc slova nacismus, nacista i nacistický. Od tohohle data, ve stejném rozložení, ve stejném korpusu podobných textů, tak je tam najednou výskytu těch výrazů víc. A ty korpusy nám umožňují ještě jednu skvělou věc. Nejenom dívat se na to, kolik tam toho je, no to by vůbec nestačilo pro lingvistickou práci, ale můžeme se dívat, kde to je. Můžeme se dívat, co se s tím pojí, můžeme se dívat na okolí a na kontext. A to nám říká hrozně moc. A už to nemusíte dělat na kartičky, jako se to dělávalo před 100 lety. I tehdy to bylo jako skvělá práce. Ale teď máme tenhle ten užitečný, výborný nástroj. Když se podíváme do toho roku 2006, do publicistických textů, tak výraz fašismus, tenhleten, se nejčastěji používal třeba v Právu, v Lidových novinách, Hospodářské noviny, Respekt. Blesk je až jako první takové jako něčím příznakové médium, a neříkám jako ryze špatné, to určitě ne, ale tak něčím jako příznakové, je až opravdu hodně dole. No tak asi se o fašismu psalo spíš opravdu v kontextu připomínek těch událostí první poloviny 20. století nebo toho, že třeba byli potom později už v těch 90. letech různí neofašisti. To neo je nesmírně zajímavé a to bude nějaká moje další práce. A když jdeme dál do toho korpusu těch online,
textů, těch textů internetových, včetně sociálních sítí. Ten korpus online upozorňuje, že obsahuje asi 6 miliard pozic. 6 miliard pozic, to už je hodně. Tak tam vidíme, že nejčastěji se to opravdu objevuje v diskusích, potom na těch sociálních sítích Twitter, Facebook a pak na čtvrtém místě je něco, co se nazývá antisystémové weby. A teď, antisystémové weby. Vymezení toho, co jsou antisystémové weby, není zcela jednoznačné. Přebírají tvůrci korpusu, samozřejmě po spoustě jako různých úvah a tak, přebírají nějaký návrh rozdělení těchto zdrojů, přináší Josef Schlerka, který se zabývá internetovým prostorem, ale ještě to nějak jako upravují a tak dále. Ale jako pro tu jednoduchost jsou tam ty antisystémové weby. Po nich je nějaký hlavní proud, pak je dál třeba politický bulvár a tak dále. A když se podíváme na ty konkrétní, opravdu konkrétní zdroje, konkrétní platformy, tak slovo fašismus se, to NA, to jsou ty sociální sítě a diskuse, tak přeskočme a pak se to objevuje na Pravdivě EU. Potom na Nová republika CZ. A další jsou Haló noviny a další Parlamentní listy. Zase, já nejsem nejsem odbornice na média, takže nejsem kompetentní v tom hodnotit ta média, ty sdělovací prostředky jako takové, ale ta frekvence v těchto konkrétních médiích je příznaková pro tu komunikaci. A pak je potřeba se dívat na ty konkrétní případy a analyzovat je. Když se podíváme na nacistu a fašistu, tak není to zas tak dobře vidět, tak já vám povím, že nacista se nejčastěji v tom korpusu současných textů objevuje úplně současnost posledních 6 měsíců, tak nacista se nejčastěji objevuje na iDnes, v Lidovkách, Infokurír, a už začínáme, Parlamentní listy a tak dále. Fašista, tam jsou Parlamentní listy první. Potom iDnes, Lidovky a Pravý prostor. O některých z těch médiích jsem třeba já předtím nikdy neslyšela, dívala jsem se na ně a jako rozhodně to je zajímavé se na ně podívat. Můžu se zeptat, jenom? Není pak ale důležitější ten údaj, to IPM, v podstatě měřeno počtem článků, protože samozřejmě, když vezmu rozsah iDnes a všech jejich článků, tak pak, když se tam vyskytne víckrát fašista, tak to může být taky tím, že teda napíšu 10x více článků, než Jak moc důležitý je ten údaj IPM, protože bude se tam zaručeně počítat taky velikost těch textů a na iDnes prostě vyjde, dobře, 10x, 100x více textů než na Parlamentních listech. To znamená, že ta frekvence se bude počítat i ze sportu, z kultury a z podobných věcí, které na Parlamentních listech prostě nevychází. A jestli ten údaj IPM není vlastně daleko důležitější, protože to měří metriku toho, jak často je ta frekvence v souvislosti s velikostí toho zdroje jako takového. Ano, já předpokládám, že vy víte, že já vím, ale tohle je platforma, ve které děláme nějaké zjednodušení, které nemá vést k trivializaci, ale ukazujeme si vlastně ty tendence. Samozřejmě je potřeba potom ta analýza skrz ještě nějaké další nástroje, které ty korpusy umožňují, kde je možné například si vyhodnotit to, že dejme tomu takové ty deníky vycházejí v mutacích, že jenom přebírají články, takže ať už je to pro kterýkoliv kraj nebo kterékoliv město, tak znění těch textů je stejné a oni vlastně zvyšují třeba frekvenci a tak dále. Takže ano, jistě. To je potom o té konkrétní analýze. Ten údaj frekvence plné nebo toho IPM nebo těch dalších typů frekvencí, které zohledňují vůbec i frekvenci toho výrazu v celém tom korpusu, frekvenci těch spojení a tak dále, to jsou samozřejmě údaje, které to jako potom jemně upravují. Někde víc a někde jemně. Ano. Když se o tom budeme bavit potom u nás, budeme dělat nějakou korpusovou analýzu opravdu ve škole, tak do toho půjdeme mnohem víc. Mnohem hlouběji. A děkuji. Marxismus
v tom korpusu obrovském, ve kterém jsou ty texty i tedy těch sociálních sítí, se objevuje velmi často, ta frekvence je vysoká, teď to tady není vidět, ale je to nějakých, si myslím, kolem 16 tisíc jako v celku, samozřejmě zase tam pak musí být ta redukce na ten milion pozic, ale často se objevuje marxismus zase na blozích iDNESu, které jsou jako velmi specifickým zdrojem textů, Pravdivě EU, Lidovky, Nová republika, Parlamentní listy a tak dále. A pak je tam i Alarm, nebo třeba Haló noviny. Dívala jsem se na výskyty marxistů v Haló novinách, je to fajn. Ale když chcete obecně vědět něco o výrazech, tak teď jsme se podívali na to, že nám ty korpusy umožňují dívat se nebo zjišťovat, kde se o tom píše, kde se o tom mluví, kdo o tom mluví a kdy. Ale důležité je taky to textové okolí, protože jazyk nelze vůbec sledovat nebo vůbec vnímat dekontextově. To je takový termín, třeba čeština. Na českých školách, tradičně v českém školství se učí dekontextově. Řeknete dítěti slovo a to dítě má to slovo vyskloňovat. Ale bez vazby na nějaké kontexty, zapojení do věty, to je hrozně těžké a je to vlastně v principu. To je nesmyslný akt, minimálně pro určitý věk toho dítěte. Samozřejmě, když se pak bavíme zase o nějakých jiných úrovních nebo fixaci nějakého gramatického systému, tak ano, ale musí se to dělat jako velmi citlivě. Ale ta česká výuka jazyka je hodně dekontextová. Ale jazyk funguje jenom kontextově. A vynikajícím, úplně fantastickým dokladem toho, že slova neexistují sama o sobě, v principu, nikdy, je třeba to, jakým způsobem se vztahuje k jazyku umělá inteligence. Já to ještě zmíním. A teď zpátky. Podíváme se totiž na několik málo příkladů kontextu těchto silných slov. Když se podíváme na výraz fašismus, tak v tom publicistickém korpusu z roku 2006, kdy byl publikovaný v roce 2006 ty publicistické texty, tak tam najdeme spojení se slovy jako propagace, rasismus, propagovat, propagující, nástup, sympatie, osvobození. Vlastně žádné z těch slov v té frekvenci vysoké, třeba v těch prvních 50 pozicích, nevypadá nebo nevybočuje z toho předpokladu, jak se ten výraz používá encyklopedicky nebo historicky. Když se na ten výraz fašismus, podíváme už do toho korpusu těch internetových textů, mnohem jako současnějších, vidíme tam na prvním místě nějaké spojení korporátní fašismus, které nám vlastně říká, že se najednou ten výraz dostává do úplně jiných kontextů, do jiného užití. Pak je tam spoustu těch výrazů, které třeba nejsou příznakové, které nás tolik nepřekvapí, ale máme tam výrazy novodobý fašismus a ten liberální fašismus. Často je to v korpusech tím, že jsou to texty internetové, je to často to, že byl jeden třeba nějaký článek nebo jeden nějaký člověk něco na demonstraci řekl, třeba použil to opravdu to duhový fašismus a ostatní o tom psali, to ano. Takže pak je potřeba dělat tu ruční analýzu, která je potom už zajímavá hlavně pro lingvisty a lingvistky. Ale něco se s tím výrazem jako stalo za tu dobu. Objevují se tam spojení, která jsou něčím neočekávatelné. Liberální fašismus to byla přesně takové spojení, které padlo na jedné z těch demonstrací. Jeden člověk tam řekl, že dnes tu máme liberální fašismus a musíme ho porazit. Výskyt toho liberálního fašismu se tam potom objevuje víckrát, protože je tam citace tohodle výrazu. Ale od toho se začíná to liberální fašismus. V principu není to nějaký oxymoron, až jako... Nevím, nechci vám nutit tuhle tu ideu, ale tak je to něčím příznakové. Tak se to začíná šířit dál do toho diskurzu. Nebo převlečený korporátní fašismus. Fašismus se převléká, to je
že jo, nějaká nepravost za tím převlékáním, nějaká lež a něco takového. Liberální demokracie je totiž ten převlečený fašismus vlastně. Takže něco se s těmi pojmy děje. Nacismus. Když srovnáme, to, co je pro mě zajímavé, je srovnání v rámci toho jednoho korpusu současných textů, opravdu za posledních, těch současných textů internetových, a srovnání toho, co se dělo před tím začátkem války a po začátku války. A po začátku války tam máme výrazy jako glorifikace, zlehčování, bagatelizovat. Dostává se to trošičku výš v tom korpusu. A u výrazu nacista je to ještě silnější, protože potom 24. únoru 2022 se objevuje velmi silně spojení ukrajinský nacista, azovští nacisté, ukrajinští nacisté, ještě psáno podle mě ještě tím, jak tam jsou různé překlady a tak dále, tak se tam dostávají i jiné třeba pravopisné formy. Banderovský nacista. A to jsou všechno spojení, která předtím v tom též korpusu neměla až tak silný výskyt, nebo ten výskyt v principu neměla. Takže nějak se to tam posouvá objektivně. Fašista, tedy spojený po tom začátku války s výrazy Bandera, Azov, Putinovec. A výrazy marxista v tom velikém korpusu, kde jsou i ty sociální sítě, má spojení jako novodobý marxista nebo velmi časté spojení s výrazem levičák. Chápu, že marxismus je nějaká ideologie, která se spojuje s tou levicovou oblastí, ale jako je to opravdu velmi silný koncept. To jsou výskyty těch přídavných jmen, kde vidíme, že pokud je na to vůbec vidět, že výrazy jako fašistický se sice pojí v současné době s nějakým spojením jako, nebo se slovy Benito, diktatura, teror, dobře, to bychom předpokládali, ale i z výrazy jako imperiálně sionistický, fašistický něco. Nebo banderovský, fašistický banderovský. To je tenhle ten příklad, že máme fašistická banderovská ideologie, fašistický banderovský pozdrav, fašistická pavláda, nebo fašistický kyjevský režim. Takže musíme se dívat na tahle ta nová vlastní spojení. A co se to tedy s těmi silnými slovy děje? Význam jednotlivých slov je poměrně jako komplikovaný fenomén. Ale když už vůbec přistoupíme na to, že slova mají nějaké významy, jako sami o sobě, tak ten význam se tradičně dělí na dvě takové složky. Ta první složka je pojmová, můžeme ji taky nazvat encyklopedickou, a ta druhá složka je pragmatická. A do toho se toho řadí hodně. To, jak to užíváme v komunikaci, to, jak to použijeme ve vazbě ke konkrétnímu člověku a tak dále. Ta pojmová složka, to je zejména to, jak jsou tyhle ty výrazy hodnoceny třeba ve výkladových slovnících. Je to snaha o zachycení nějakého toho základu. Ta složka pragmatická, to znamená třeba to, že ten výraz je... může mít nějaký stylový příznak, může být v některém typu kontextu jako zvláštní a tak dále. Ale taky je součástí toho to, co všechno to v nás vyvolává, s jakými jinými slovy se některá slova nebo výrazy často spojují. Dala jsem příklad cigareta, což bych nedělala u nás ve škole, ale tady jsem si říkala, že v této svatyni si dovolím cigaretu, protože mi to přijde jako docela pěkný takový příklad kulturního, historického fenoménu, k němuž se nějak emočně vztahujeme zároveň. Když se podíváte do slovníku, tak cigareta je trubička z tenkého papíru, naplněná jemným sekaným tabákem, drogou a bylinou nebo bylinou směsí. Ale tohle přece není všechno to,
co se nám rozjede v hlavě, rozbují v hlavě, když slyšíme výraz cigareta nebo nějak ho máme zapojený v určitém kontextu. Ta pragmatická složka významu je tady možná mnohem vlastně silnější nebo zásadnější. Máme to spojené s nějakým teplem třeba, nebo zapalováním, chýpáním, nevím, něčím takovým. Často si tady představíme ten žlutý filtr. Třeba v jiné kultuře, kde se víc cigarety třeba balí, tak si představí spíš ten akt toho balení, nějakou tu sounáležitost. Někdo to tak má, jo? Nějaké balení krabiček. Možná si tam už teďka nově představíme ty fotky, které tam jsou. Máme každý nějakou osobní zkušenost s tím spojenou. Vadí nám to nebo nevadí, máme na to nějakou emoční reakci. A tohle všechno je součástí toho významu. Taky. Ale ten už je nezachytitelný, ten už je fluidní a ten se vyvíjí. A vyvíjí se jak u jednotlivce během života, tak se vyvíjí u společenství. Zatímco si myslím, před několika desítkami let možná cigarety nebyly třeba tak emočně chápány, tak v době třeba, kdy vznikal zákon zakazující, jestli je to zákon nebo novela, teď nevím, zakazující kouření v nějakých podnicích, tak to pochopitelně mělo mnohem silnější, jako jak výskyty, frekvence, spojení nová, a bylo to emočně, jako silně se to emočně posunulo. A přestože cigareta není encyklopedický nebo nějaká historická událost, tak ono se tenhle ten vývoj významu děje u mnohého, u mnohých kulturních společenských fenoménů. Tady jenom, co si můžeme všechno třeba představit pod tou cigaretou, protože je to tím, jak je to kulturní, tak je to zapojené i v nějakých filmech a tak dále, v nějakých jako dílech taky. V novém encyklopedickém slovníku češtiny, což je takový výkladový slovník pojmů lingvistických, najdeme definici, že v důsledku působení kontextu se lexikální význam aktualizuje ve smysl. Vím, že jako já to cítím úplně jako báseň. Pro mě je to prostě překrásná věta, která tomu to jako fakt posouvá někam dál. Ten kontext je totiž jeden z nejsilnějších pojmů pro mě obecně, protože ten jazyk je kontextový. A ten kontext není jenom to jeho okolí, toho výskytu, toho výrazu, ale i ta celá ta komunikační situace, to, co předpokládáme, to, s čím sem přicházíte. My už jsme sem přišli s nějakým kontextem, jako předpokladem. A je to fascinující. A tohle to je nepopsatelné, v principu jako pozitivně nepopsatelné. Takže jde vždycky do toho jenom tak jako trochu nahlížet. Nějaké zkoumání neuronů je vynikající a může k tomu zase přidat nějakou informaci, ale jinak v principu tohleto fenomény jako bytí ve společnosti jsou opravdu velice komplikované. Ale přitom o něj jde. A v tom jazyce taky. Ten klasický přístup, když se podíváme na význam, tak ten klasický, takový ten, jako řeknu, opravdu školský, je ten, že máme nějaké významy v tom encyklopedickém slovníku a někdo se vás ptá, no tak co to znamená tady, prosím ti, ten fjertoch? Tak co to bylo? Definuj ten fjertoch, nebo řekněte, já nevím, máte třeba, jo, že něco, máte vyhodit ve vlaku, máte vyhodit ohryzek do koše, který je na představku. Tak si říká, co to je ten představek? A tváříte se jako, že vlastně z toho kontextu to nemůžete poznat. Ale můžete, samozřejmě, že můžete. Protože je to v kontextu. Slovo představek nepotkáte bez kontextu. A když jo, tak vlastně nic není. Tak vlastně nemá žádnou váhu. Ale vždycky ta slova jsou kontextová. Ale my jsme jako zvyklí říkat, že slova mají nějaké pojmy, nějaké obsahy, promiňte. Takže třeba i to slovo fašista a fašismus má daný obsah. A tak to je. Encyklopedický, v podstatě historický. Ale, jak vidíme, tak my s tím zacházíme jako velmi vágně. Taky se tvrdí, nebo na tohleto se váže, na to, že máme nějaký ten obsah a ten jakoby vkládáme do skutečností ve světě, tak se tvrdí, že ty obsahy můžeme vkládat správně a nesprávně. To je taková vůbec jako bolestná věc ve výuce jazyka, že jsou věci správné a nesprávné. Ono to je jako mnohem složitější, podle mě tedy.
Ale tohle se na tohle to váže. Pak je takový přístup, který, nebo druhý přístup, který by se dal nazvat kontextový. A tenhle ten přístup se osvítil, ne že by tu jako nebyl dřív, ale osvítil se s existencí právě jazykových korpusů a teď nově i s existencí těch jazykových modelů využívaných umělou inteligencí. Protože tam v podstatě výrazy sami o sobě vůbec neexistují. Každému, tím, jak se tam nalilo obrovské množství nějakých dat a podle nich se zpracovávala ta mysl, ta umělá mysl té umělé inteligence, tak o výrazu fašista si ta umělá inteligence bude myslet jenom to, jak se předtím miliardkrát ten výraz užil a bude se dívat jenom na ty kontexty a z nich bude vlastně chápat, co to asi tak znamená. My si tohleto, žádná naše mysl si tohle dovolit nemůže, protože my už se rodíme do toho jazyka, my nevycházíme jako z tabula ráza, že bychom už byli dospělí, měli ty kompetence kognitivní a teď si nalili všechny ty informace a mohli je zpracovat. To samozřejmě lidská mysl nedokáže. Je to tíživé nebo je to něčím jako fascinující to, co umí ta umělá inteligence a asi bude umět, ale je to jako velmi relevantní zase náhled, nový náhled na to, co jsou to ta slova a významy. To je prostě to jejich užití, to miliardové užití, které kdy bylo. A podle toho, jenom podle toho, dokáže ta umělá inteligence vlastně poznat, o co jde. Poznat celou historii vlastně na základě toho. Jasně, že ne nějak jako reflektovaně plně, ale to možná, to nevíme, že jo, co se s tím stane. Takže tohle je vlastně nové užití. Významy slov jsou jejich kontexty. A tudíž tam nikdy nebude žádné nesprávné užití. Nic takového. Bude jenom nové, netypické, možná rušivé. Netypické ve smyslu, že ti ostatní to třeba můžou nepochopit stejně. Vždycky říkám, v tom je, když mluvím, když učím, nebo to, co si i myslím, že v jazyce není nic nesprávného, je jenom něco, co jakoby vám tu komunikaci trošku přeruší, zbrzdí, co nastolí, může nastolit nějaký negativní obraz o vás u toho druhého komunikačního partnera. To je to, co je ta nesprávnost. I když napíšeme něco jinak, než je v pravidlech českého pravopisu, ozvy se mi, tak to maximální, co vás může postihnout, je to, že toto toho druhého vyruší při čtení. Že bude číst pomaleji třeba, nebo že se na tom zasekne, a nebo že si o vás bude na základě svých vlastních hodnot utvářených tím mimo jiné školským systémem a naší společnosti a tak dále, bude myslet třeba něco negativního. Ale to je ta nesprávnost jakoby v jazyce jakákoliv. Ale mnoho lidí, a teď už se zase dostávám zpětně k tomu, k těm pojmům, k těm silným slovům, která jsou tady. Mnoho lidí má pocit, že tahle ta slova by ale měla mít správné užití. Ale to je sice, já to rozumím tomu jako předpokladu, který jako vychází z nějakých hodnot, ale je jazykově nemožný. Takhle to prostě v jazyce nikdy nefungovalo a nefunguje. Vy byste měli možnost buď jako Elza zmrazit tu skutečnost. Buď by se nemohlo jako dít nic ve světě. A pak by mohly zůstat pojmy takové, jaké jsou. Nebo byste mohli zmrazit to naše vztahování se k tomu světu. To je ten kontext. To je ten kontext. Ale to nemůžete, protože za prvé se vyvíjíme jako jedinci, za druhé se vyvíjíme jako společenství. A nebo byste mohli zmrazit prostě ty obsahy. Ale co, jak byste to udělali? Vy byste vlastně udělali jazykový zákon, že výraz totalita se může použít jenom pro režimy, které jsou prokazatelně totalitní. Takže říct, že Fialova totalita by bylo co? Jako dostali byste za to pokutu? Jak se můžou zmrazit obsahy? Nemůžou. A co to vlastně znamená, že se to slovo začíná používat jinak? A teď zůstávám u těchto těch slov, o kterých budu mluvit. Buď se tedy bude měnit něco v tom světě, co nedokážeme zmrazit, nebo se bude měnit to naše vztahování, to používání těch slov, ty kontexty,
A nebo se bude měnit ten význam slov. A ono se mění všechno. Všechny tři ty věci se mění. A v určité kauzální souvislosti. Ale ta souvislost nemusí být vždycky to, že se změnil svět, proto se změnilo naše vztahování se k němu a proto se mění ty významy. Ono to taky může vycházet trošičku jako jinak. Ale to už jsou potom nějaká sledování konkrétních událostí, třeba toho fiertochu, nebo že něco jiného bude fiertoch, něco jiného bude televize, že se mění jako ta bednička, ale zároveň se trochu mění to třeba to, jak to bude pak někde definováno. Nebo nemusí to být vždycky tak, že nejdřív se to změní ve světě a pak se změní ten výraz. Byť je to ten princip jako primární rozhodně. A to naše vztahování ke světu, to je ta absorpce nových událostí a zkušeností a vědění. Například výraz válka, který právě třeba po skončení druhé světové války měl určitě nějaký jako velmi konkrétní obrysy, tak se s novými a novými válkami, které vznikají ve světě, a s nimiž jsme vlastně i teďka, jsme jim mnohem blíž přes to, jak se mění ten svět, skrz internet, sociální sítě, vůbec informovanost, média a tak dále, tak se vlastně na to nabalují nové a nové významy. Ty významy nejde, vy nemůžete zůstat bez těch informací. Ani by to nebyla žádná hodnota zachovávat si tu encyklopedickou znalost z hlediska jazyka a vašeho fungování ve světě. Vždyť byste nešli s tím světem. Stejně slovo robot, tak výraz robot, kdysi dávno, když to vymyslel Čapek, tak měl nějaký význam, teď je to už něco úplně jiného. Nabalil to na sebe i nějaké emoční hodnoty, nabalil to na sebe nové kontexty úplně. Přeskupují se vůbec ty hodnoty a všechny ty kontexty najednou vidíme, že jsou opravdu součástí toho významu. Takže vlastně to trošku odpovídá tomu, jak se na význam slova nebo na to, co toto slovo vůbec je, dívá právě ten jazykový model fungující v umělé inteligenci nebo v těch chatech GPT. A teď zpět k tomu našemu původnímu balíčku výrazů. Fašismus, fašista a tak dále. Ty změny totiž mohou probíhat, nebo jsou v principu podle mě dvě. Jako dvojího typu. Ten první je obecný vznik nějakých invektiv. A tam se ukazuje, že nemáme hranice. Myslím si, že čeština nemá žádné hranice. Co se dá ještě použít jako invektiva? Jako nadávka? Jako nějaké negativní hodnocení. Přijde mi to bezbřehé. A vždycky, když nějakou tu oblast jako už dost vyčerpáme, tak hledáme nějakou novou, inovativní. Protože když nadáváme rádoby intelektuálně, no tak i sami o sobě tvoříme nějaký obraz. A co jiného je komunikace taky než tvoření obrazu sama o sobě. Takže kdysi jsme si vystačili s těmi hospodářskými zvířaty na dvorku, ta nám přestala stačit, tak jsme šli do té oblasti nějakých jako psychických, no, mentálních retardací, to už taky je takové moc obecné. Tak jsme zkusili trošku jako brát nějaké věci z vizuálu, z toho, jak lidé vypadají, to si myslím, že je nevyčerpatelné. A když už ani to nepůsobí dostatečně, už je to takové hodně všechno vyplýtvané, tak si sáhneme pro jinou oblast, která je spojená se silnými emocemi. A to jsou tyhle ty výrazy. A tam si myslím, že je to v principu opravdu nezastavitelné ani nějakou edukací nebo ani dobrými úmysly, dobrým příkladem, nevím, čímkoliv takovým, není možné zastavit to, že se slova jako ty seš nácek a ty seš, řekněme, jako nacistická svině, byť to ten člověk třeba vůbec tu ideologii původní nebude nijak souznít, to je nezastavitelné. A z mého pohledu tenhle ten jako rozvoj těch invektiv, to je prostě nějaká pragmatická potřeba v tom jazyce. Spoustu jazyků, nemůžu říct všechny, promiňte, to nevím, ale spoustu jazyků má
velmi bohatý, ten systém těch nějakých emočních výrazů. A mám pocit, že je možná dobré tohleto oddělit a netrápit se tím tolik. Tohle není žádná devalvace obsahu těch výrazů. To je prostě jiné užití. A nemůžeme s tím nic dělat. Ani jako obecně v jazyce nemáme nic, jako nemáme do něj zasahovat, si myslí dobří lingvisté a dobrý lingvistky, dobré lingvistky. Ale přece jenom někde můžeme uvažovat o tom, jestli by nestalo za to třeba posílit edukaci ve školách nějak. Protože třeba máme opravdu věci, které považujeme za hodnotné a rádi bychom je zachovali. A to může být čistě jenom znalost té historie proto, aby se historie neopakovala. To je taky jednoduchá věc. Takže pak máme tu oblast, kde se mění vlastně ten obsah. A to je třeba podle mě ten případ, kdy je to slovo fašismus, fašistický, nadužíváno nebo využíváno, zneužíváno, tam se hodí vlastně všechny tři ty prefigované formy, pro to označení Ukrajinců a Ukrajinek a lidí, kteří s nimi třeba nějak sympatizují nebo jako tak normálně sympatizují, pochopitelně. A tam se najednou vlastně využívá ten koncept ne ani tak jako invektiva, ale jako snaha opravdu to není jako hodnocení, to je opravdu jako pojmu, přenesení pojmu na tu skupinu a toho encyklopedického obsahu. Takže nějakého zařazení do určité skupiny. A tohle je něco, kde si myslím, že ta edukace, ta spojení jazyka a spojování historie a spojování výuky třeba základů společenských věd je velmi nutné ve školách. Abychom si říkali, tak co si pod tím představujete, pod tím slovem, kdy je dobré ho užít, proč třeba někdy je lepší zbrzdit a sáhnout po nějakém jiném slovu. Ale to je jako vlastně docela marginální oblast v tom, jak moc se to fašistický používá. Vidíte, když máme ten duhový fašismus, no tak to je čistá snaha potom vlastně říct, že ti lidé říkají něco jiného, než si myslím já. Fašista se bude používat pro někoho, kdo má jiný názor, jiný extrémní názor, než mám já. Takhle jednoduché to je, tak ho tím urazím. A když se podíváme třeba na slovo nácek, tak si myslím, že je vlastně moc hezké, se objevuje taky dost často ve spojení jako kyjevský nácek, banderovský nácek a tak dále. Ale my je to taková zvláštní vlastně invektiva, protože to nácek není, tím jak není ani jako plně spisovné jako nacista, nebo je něčím příznakové i stylově, tak to slovo nácek typicky objevuje, nebo velmi často se objevuje taky v tom pátém pádě, nácku. A to je vlastně zajímavé, dívat se na tahle ta slova i na ty jejich jednotlivé formy. Protože to, když použijete něco v pátém pádě, je přece jenom docela jako prokazatelně opravdu označení druhého člověka. Ale označovat druhého člověka můžeme klidně i prvním pádem. Ty jsi nácek. To je v principu, jestli někomu řeknete nácku, nebo ty jsi nácek, to je asi dost stejné. A zatímco někdo má ještě třeba tendenci na těch sociálních sítích dost často se hádat, já ale přece nejsem žádný nácek, jak to můžete říct, vždyť já vůbec nevyznávám tu ideologii nacismu, no ale tak to ani nebylo myšleno. Prostě použiju nácek, protože má to nějaký intelektuální obsah, má to nějaký emoční silný obsah a je to vlastně má to nějaký zvuk v té interakci. Je to prostě v té interakci, to nese nějakou sílu. A tohle je můj oblíbený takový Twitter. Možná opravdu nemá smysl plýtvat nějakým trápením se nad tím, že někteří říkají o něčem, že to je jako totalita, nebo že nám někdo bude říkat, že jsem marxistka. Jak tady bylo, když se propagoval příspěvek téhleté přednášky, tak to mělo velice silný ohlas na Facebooku.
A dozvěděla jsem se tedy o sobě od spousty lidí, že jsem jako marxistka, komunistka a mnohem horší, nebo takové jako silnější věci. Mě to zajímá jazykově, takže já si to ráda občas přečtu. A ne, jako netrápí mě to, ale je vidět, že to lidé použijí prostě proto, že nevím, že jsem z filozofické fakulty. Měsíc kolem nás chodili opatrně a teď už zase jen do nás. Ale je vidět, že když se to použije na kohokoliv, tak to vlastně vůbec nic neznamená. Ty invektivy mají prostě, jsou vlastně v principu totéž, jako se kdysi dřív používala ta domácí zvířata. Tak teď je to použití jenom nějakého jiného pojmu. A tady je jenom nějaké zdroje z obrazového materiálu. A já vám moc děkuju, že jste vydrželi až doteď. A jsem ráda, že jste tady se mnou jako si vyslechli tohleto téma, které mě moc zajímá a které hodlám rozvíjet dál a dál v nějakých potom dalších studiích. Tohle to byla takový náhled do tohoto tématu. Pokud máte nějaké otázky, připomínky, tak budu ráda. Děkuju. Prosím, když tak slečna má mikrofon, jestli vás můžu poprosit, aby to... Děkuji za velmi zajímavou přednášku. A samozřejmě v tom kontextu, o čem jste mluvila, čeština není prostě samotná. Je úplně stejný jev v Americe, v angličtině, i v Anglii, v Velké Británii, v Německu. Možná, že tady se to začalo vyvíjet razantněji po listopadu a v Německu až v západním alespoň od 60. let, ale stejné výrazy, akorát v jiném jazyce. Tak co je v tom specificky česky, kromě toho, že je 7 párů? Já mám pocit, že to je možná ještě středoevropské, že se často mluví o tom, že ta střední Evropa je v tomhle specifická, ale skrz využívání nějakých nadávek nebo výrazů pro konfrontace v interakci obecně. Existuje takové rozdělení jazyků obecné na jazyky, které užívají některé typy jako skupiny výrazů pro ty invektivy. A tohle je taková najednou vlastně společná. Čeština byla jazyk, který se orientoval nebo bývá zařazován, abych to tak řekla, do těch jazyků análních, do těch, které využívají tenhle typ nadávek jako nejčastěji. A fekálních análních. A tohle je najednou vlastně takový jako intelektualismus, který nebyl tak typický. Ale máte pravdu, protože jsou jiné jazyky, které jsou jiného toho typu. A ty potom asi sahají také. Ale možná je to hodně silné jako v tom středoevropském areálu. Nemám prozkoumanou třeba portugalštinu, jestli by v tomhle byla nějak jinak silná, nebo jakým způsobem by se to mohlo projevovat třeba v japonštině, protože to by bylo jako velmi, velmi dobré na tuhle tu analýzu. Ale to nevím. Dobrý den, bych se chtěl zeptat. Jste měl na konci ten komentář, když je každý nácek, tak nikdo není nácek. Nestojí přece jenom trochu o to, o ty pojmy bojovat, protože když pak je teda každý nácek, každý fašista, tak jak poznáme ty pravé nacisty a pravé fašisty, když teda ten pojem jakoby ztratí svůj význam původní a bude z toho jenom prostě nadávka. Jako když jsme se nadáváme do domácích zvířat, tak asi každý poznáme, že nejsme domácí zvíře, ale nacista a fašista, ty politické ideologie už jsou takové jako těžší. Oni nemají ty nacisty hákové kříže na čele, jako měl Charles Manson, že jo? A není to poznat. Děkuju. Já si myslím, že mezi tím domácím zvířetem a tím fašistou je vlastně ještě veliká oblast, u které bychom to nepoznali. A pokud něco stojí za to, tak je to možná jako všeobecná nějaká, já použiju slovo kultivace, jo? Ale myslím to tak jako lidsky, nebo ne nějak jako politicky, že bychom měli kultivovat ty mladé, ale
opravdu jako lidsky přemýšlet o tom, že, ten, že ty ta interakce má nějaké dopady. A bojovat o ty výrazy, ale jak? Ono to podle mě je to opravdu, je vlastně víc, mnohem víc je to nějaká idea, než že by to bylo jakkoliv proveditelné. A ty dopady možná nakonec nebudou tak silné, jak se zdají být, stejně jako třeba u těch slov, jako je dement, idiot a tak dále, jsme si našli nějakou potom jinou taxonomii, která tyhle ty věci popisuje nějakou, ve smyslu toho, když označujeme ty lidi, kteří mají nějaké ty mentální retardace. Ani teď nevím, jestli to užívám dost citlivě, upřímně, protože nevím, jak přesně je to teď jako nějak žádané nebo dobré, ale i tam jsme si nalezli nějaký jiný aparát výrazů, který proto můžeme používat, tudíž a přitom to nestratilo jako na ti lidé, kteří mají nějaké tyhle ty problémy mentální nebo nějakou sníženou mentální schopnost, tak vlastně existují dál, jo, to v tom jenom používáme prostě jiný aparát. Možná už se dost potřeboval ten význam toho šoku nebo toho, ta síla jakoby polevila zase k nějakému jinému, jako více zraňujícímu výrazu možná. Že už se to, ano, otupilo a hledáme něco ještě více zraňujícího, ano. Neustále cílíme na ta místa, která dokážou někoho zranit. To je, to už tolik nesouvisí s jazykem, ale jazyk je ten, jazyk vám dává ty nástroje toho zranění. Ano, ano, ano. Takže cílíme na vzhled, cílíme na nějaké věci jako rodinné, používám prostě pro nějaká třeba sexuální orientace nebo sexuální vůbec jako vztahová orientace. To jsou ty silné momenty a proto máme ten neuvěřitelně jako silný aparát výrazů, které mohou zraňovat v té interakci. Ano. Ale to prostě pořád bychom měli udělat ten krok, pokud tady něco měnit, tak je potřeba to měnit vlastně někde jinde, nejenom v užívání konkrétních lexem, konkrétních slov. Já jsem to chtěla směřovat k tomu, že bych se zeptala na tu kulturně antropologickou oblast. Mě by zajímalo, jestli právě ty přímořské nebo příoceánské kultury taky toto používají, protože z hlediska mý profese je velmi zajímavé, že manipulace je vždycky uvnitř nějaký oblasti, kde je to obepknutý, kde se ty lidi cítí daleko víc jistější a nejsou vůbec připraveni na krize, ani se na ně nechtějí připravovat teď, když mají v podstatě dvě války hodně blízko. To mě vždycky fascinovalo, protože, a to je jedno, to už bych dlouho mluvila, tak jsem se vás chtěla zeptat, jestli to vnímáte jako manipulaci, tenhle ten přerod z toho análního stádia a zvířecího do tohohle vyššího intelektuálního ponižování. Já to vnímám jako ponižování někoho, komu nadávám do něčeho, co nemá opodstatnění, ale chce zranit. Ano, je to možné, ale myslím si, že tohle je vlastně věc, která ještě nemůže být ani dostatečně prozkoumaná nebo usazená v naší interakci, protože se velmi silně bude vázat na ten prostor internetu, na ten sdílený prostor a ten prostor těch diskusí a sociálních sítí. Protože dřív, jaké byly možnosti někoho takhle urazit, to bylo, jako nechci se nějak vztahovat k tomu, jak to dřív to bylo lepší, to vůbec ne, ale jenom tak, co se dal udělat dřív, tak jste někoho potkali na ulici, nebo jste se pohádali se sousedem prostě v Pavlačovém domě, tak jste na něj něco zakřičeli, nikde se to nezaznamenalo, nemohlo se to vlastně z toho stávat žádný virál a tak dále, byly to nějaké osobnější interakce, většinou jste nadávali člověku, kterého jste znali, nebo který špatně zaparkoval, ale
byly to tak tyhle ty typy interakcí, ale tohle to už je vlastně mnohem víc soustředěné a jak je to ta anonymita jistě nám umožňuje s tím jazykem jako zacházet jinak a získat ten svůj status skrz urazení nebo snížení hodnoty druhého člověka je nejrychlejší, nejsnažší prostředek. Takže je to možné, a protože právě ty, já nevím, ta prasata už prostě nám nestačí, to už je takové, to už v podstatě, já když řeknu svému dítěti, že je prase, tak to vlastně v tom není už nic moc negativního, no. Tak jako zase takové, jako možná jsem v tomhle trochu jazykově jako krutější rodič, ale není v tom jako to, že by se nějak z toho zhroutilo nebo trápilo ho, to vůbec je takové normální. Tak potřebujeme něco jiného, silnějšího. Myslím, že ano. Děkuji. Já taky děkuji. Tak jestli už není žádný dotaz, tak já bych, nebo ještě je? Ano? Můžu ještě paní doktorko jeden úplně synchronní dotaz. Já teda jako tady student filozofické fakulty a předtím fakulty sociálních studií, já myslím, že ten marxismus už dneska moc nefrčí. Že frčí slovo liptard. Já nevím, jak to znáte, ale jako tady kolega přikivuje, prostě ten liptard je nyní daleko silnější než nějaký marxista. Alespoň z mého pohledu. Protože to už jako nikoho moc neurazí a je to trošku překonané, řekl bych. Ten liptard, to je velmi často používáno i politiky z nějakého spektra, z některých těch médií, které jste tady citovala, nebo která jste tady citovala. A řekl bych, že je to trošku modernější pojem, jako liberární retard, když to teda odřejmím, tak spojení liptard. To je ta první věc. A druhá, to jsem tady zapomněl, no. Tak než si vzpomenete třeba, to je právě to, že když máme takovéhle dojmy nebo takovéhle pozorování, tak co můžeme udělat? Podívat se do těch jazykových korpusů a zkoušet opravdu získat ta data a ta interpretovat. A to je byl taková červená linie i toho, o čem jsem chtěla mluvit, že máme možnost vlastně tyhle ty věci sledovat. Já nevím, jestli by mě liptardka urazilo víc než marxistka, mě to je asi jedno. Ale a přijde mi možná, že už to liptard taky moc nefrčí, ale nevím. Ale stačí zneužít slovo liberál. Jako Ronald Reagan v roce 76 v rozhovoru řekl, že víte, někdo někdy řekl, že liberalismus je první krok ke komunismu. Jo, chtěl prostě, on byl v roce 76 neúspěšný kandidát na prezidenta a chtěl prostě zničit svého liberálního soupeře. Jo, a tak, ale můžeme citovat Goebbelsa nebo Kopeckého, nebo jako je spousta propagandistů, kteří byli mistři zneužíváním, nalepkováním, škatulováním dávno před internetem. Ano, určitě. A teď to můžeme krásně sledovat u takových velikánů, jako je Donald Trump a jeho hlavně marketingového týmu, předpokládám. Tak, PR týmu. Ano, je to jako silný nástroj, jazyk je... Je takový. Je to odraz naší mysli a společenství. Tak co by to bylo jiného, než to nejsilnější, co máme? Tak jestli si tady pan nevzpomněl ještě. Tak já bych teda velice ráda poděkovala paní Duvkové za velice zajímavou přednášku a myslím, že si zaslouží ještě potlesk jeden.